To, co se teď povedlo vědcům z Akademie věd a odborníkům z Vysokého učení technického v Brně, zní na první pohled trochu bláznivě. Ve skutečnosti je to ale hotový zázrak. Vyvinuli totiž takovou mikrovlnku na kolečkách, která neohřívá potraviny, ale pomáhá silničářům opravovat silnice. Díky ní prý vydrží silnice opravená několik let a ne pouze rok, jako při běžné záplatě. A tenhle ten mazlík, nebo tenhle ten přístroj, dostal název FT3. A já jsem docela rád, že o něj projevilo zájem ředitelství silnic a dálnic, který, bych řekl, ho teda doufám, bude využívat při opravách dálnic hodně, protože těch oprav dálnic je taky hodně potřeba. Tak třeba už to na těch silnicích nebude vypadat jako v Kongu. I když, nevím, no, to není v Kongu, to je u nás.